Green Deal, tedy zelená dohoda pro Evropu, představuje plán na ochranu klimatu, podle kterého má Evropa do roku 2030 snížit emise skleníkových plynů o celých 55%. Je to jistě chvályhodné, ale náklady s tím spojené nám mohou snadno přerůst přes hlavu. Razantně zvýšené náklady na bezemisní zdroje energie se dotknou všech a všeho. Ušetřena nezůstane ani veřejná doprava. Do těch čistých nebo do těch nízkoemisních autobusů v současné době spadají vlastně dvě, případně tři technologie. Mluví se o elektřině, o vodíku a pak je tam nejasně definovaná možnost použití bioplynu nebo biometanu. Tato evropská směrnice zavazuje objednatele dopravy, v tomto případě krajský úřad nebo města, obce, aby tuto dopravu v této struktuře vozového parku dopravců objednali a samozřejmě ji taky zaplatili. V dnešní době dává Středočeský kraj na veřejnou dopravní obslužnost 3,7 miliardy korun. Dalších cca 280 milionů ročně přidávají obce. Přechod na bezemisní veřejnou dopravu a na nutnou s tím i spojenou modernizaci autobusového i železničního parku bude znamenat během příštích 10 let meziroční navýšení až o 3,5 miliardy korun. Čili jestliže dneska dáváme 3,7, tak v roce 2035 se započítáním všech nákladů s tím spojených v dnešních cenách by to bylo něco kolem 7,2 miliard ročně. A to jsou peníze, které Středočeský kraj v současné době nemá. A razantní zvýšení svého podílu si nedokážou představit ani obce a města. Samozřejmě v tuto chvíli nevíme přesně, kolik to bude. Ale první nástřel, který se teda už objevil tady, je, že v poměrně krátkém horizontu několika let by ty náklady měly stoupnout na tu dopravu na 4 až 5 násobek. Tak samozřejmě to město nebude schopné to nějakým způsobem utáhnout a to znamená, ty objednávky potom ze strany obcí budou zákonitě klesat. Dopad na produkci hlavního skleníkového plynu, tedy oxidu uhličitého, přitom bude minimální. My jsme si nechali dělat studii na bezemisní dopravu ve Středočeském kraji. A z té studie jednoznačně vylezlo, že veřejná doprava Středočeského kraje přispívá k celkové produkci CO2 České republiky 0,4%. A my v příštích, řekněme, 10-15 letech proinvestujeme nějakých cirka 30 miliard a z 0,4% snížíme vypouštěný objem CO2 na 0,25%.